Ahoj přátelé, tady je Melanie se Síly pro život, zdravím vás a ukážu vám dneska další rostlinu, kterou můžete obohatit váš jídelníček. Je to rostlina, kterou určitě spousta z vás znáte, aspoň od vidění, protože spoustu z vás nevíte, možná jak se jmenuje a dokonce, že se dá jíst. Ukážu vám to. Je to řežišnice luční a teďka v dubnu a v květnu je vidět všude. Občas vidíte nějaký louky, které jsou úplně bílý, že všude květe tato rostlina. Má úplně krásný květ. Je bílý, trošku do fialový anebo do růžový. A je dokonce tak krásný, že děti to moc rádi sbírají. Aspoň u nás je to tak, že denně dostávám tady kytičku od holčiček, že mi to nesou. A nejen, že jsou krásný, ale jak jsem řekla, daj si i jíst. Já vám ukážu celou rostlinu. Tady je vidět, že má takový úplně malinkatý listy, kde skoro nejsou vidět. Dobře vidět je vždycky ten květ. A to je i to, co u nás používáme. Děti mi to nosí a já to používám normálně do salátu, ale i na různý jídla si to můžete dát. Na vrch, na vařené jídla, na syrové jídla. A tím, že je velmi aromatická rostlina, tak je to opravdu zajímavá chuť. Ale nejen to, je to de facto i léčivka a obsahuje zase vitální látky, které potřebujeme. Jako například železo, je tam hořčík a třeba i vitamin C, který je obsažen de facto ve všech divokých bylinkách ve větším množství. Tak ještě vám řeknu, co tato rostlina umí. Řežešnice luční působí antibakteriálně, je schopný rozpouštět hleny, čistí naše krev a podpoří trávení. Tak to jsou vždycky krásné účinky, které můžeme používat, když máme různé potíže, jako třeba na jaře nějaké chřipky nebo nachlazení, tak určitě je to dobrý. Když máte různé trávicí potíže, určitě taky doporučím. Samozřejmě vždycky jenom ve menším množství a pak třeba trošku víc časem, ale na začátku vždycky začít pomalu. Prej působí i krásně proti dně, pomůže při refma a dalších nemocích. Tak určitě je to dobrá volba, ale může to i jenom používat, že vám to chutná, jak třeba my. Nám to chutná, tak si to dáme různě na jídla a myslím, že určitě bude dobrý, když si to taky vyzkoušíte a uvidíte, jestli vám chutná, jestli vám to dělá dobře. Klidně nám to napište do komentářů, budeme moc rádi. Zatím vás zdravíme, mějte se pěkně, ahoj, vaše Melanie.